Ahoj, já jsem Baba Jaga a budu vám číst vaše interhejty. Když jsem se vyjadřoval, že lituju zápasu s Vlmolou. Nějaký The D Joker 3-7. Drogy jsem nikdy nebral a Tigra mi taky nesouhlasí. Tak ty budeš úplně... Přímo tě vidím, jak sedíš u mamky v kuchyni, bereš 20 korun z kabelky a tě nevidí a jdeš pro žvíkačku. To byl článek bez rukavic, že lituju zápasem s Carlosem Vemolou, tak nějaký Jaroslav, to nemá ani smysl číst to příjmení. Nechápu, proč ho promujou, vše prohraje, nechápu to. Ano, no, takhle, ty nebudeš chápat víc věcí, dokud budeš žít u mamky a u taťky a nezačneš normálně žít jako normální člověk a dokud nebudeš mít sex třeba. Takže komentář k mému poslednímu zápasu na OKTAGONu 37. Co zde Nešašek Vašek předváděl, lidi přišli na zápas a nesledovat směšné poskakování a hýbání hubou. Prestižní organizace by tohle neodobrali. Ten borec patří k nejjednodušším fighterům vůbec. Jestli jsi neviděl Foresta Gumpa, tak si ho pust a tam říká Foresta máma, pro hlupáka každý hloupý. Pozápasový rozhovor Baby Jagy, Mikuláška na OKTAGONu 37. To je nějaký Josef Pes 8502. Proč? Mikulášek mluví, umí a ještě se doučí to MMA. Tak Jozívku děkuji a pokud myslíš, že se potřebuji doučit MMA, tak mi řekni, kdy a kde mám přijít a doufám, že mi to doučíš. A řekneš, co mám a jak mám zápasit, jak mám trénovat, aby to bylo podle tebe, abych byl prostě skvělej a nejlepší, tak jako ty, když sedíš doma na gauči a jíš čipsy, máš masté prstíky a píšeš to ten koment. Opět po zápasový rozhovor Babi Jagy na OKTAGONu 37. Mark Jozen Gensen 7498. Primitiv neskutečného kalibru. Ano, jsem primitiv a jsem za to fakt, jsem na to hrdý. Prostě jsem primitiv, už se s tím lidi smiřte, jsem primitiv a jsem na to hrdý. Tak. Fightcast 7. Vlastně jsem dělal... Škoda, že nemím bojovat. Tak, jak umí vyprávět. Jak tak umí vyprávět ty svoje pohádky. KKTHX. Jsem Baba Jaga, jsem pohádková postava, takže ano, budu vyprávět neustále pohádky. Takže snad se s tím smíříš. Když jsem vlastně řekl, že OKTAGON dobře neplatí a chodí malovat kvartýry. Mrdat prasata, může to číst? 8391. Argument malého dítěte. Řekl jsem to vlastně asi jako sarkasticky, tím pádem to myslel ze srandy, že dobře neplatí, proto chodím ve svých malířských kalhotech, z kterých si všichni dělají srandu. A argumenty mladého dítěte, a proto ty máš přezdívku mrdat praset. Mrdač prasat. A já mám argumenty malého dítěte. A ty jsi zoofil. Opět vlastně stejná hláška ode mě k tomu koment. Karel Dvořák, 3, 4, 1, je mi to chyběly ty čísla. Bože, změní léky a dodavatele, uleví se ti, Vašíku. Léky jsem změnil a dodavatel je pořád stejný. Takže kdybys něco chtěl, napiš, zavolej, doručíme. Opět, když jsem řekl, že bez svých fans bych nebyl na cestě na OKTAGON na 32, F4 úst 8-5. Nic vezlím, ale Mikuláš vypadá před psychickým kolapsem. Můj milý kamaráde, já jsem v psychickém kolapsu skoro každý den. To není nic nového. Baba Jaga je můj oblíbený bojovník. Není sice nejlepší, ale má obrovský charakter. Každou proudu hodí s úsměvem za hlavu a není ukřivděný. On ví, že není nejlepší, ale je to král. Bad boy jako kráva a strašně hodný kluk. A napsal to Robert Lagron 1988. Takže Roberte, moc ti děkuju a mažu mě takhle velkou čokoládu. Tak dík za vaše interhejty. Byla to sranda pro mě, než jsem se tím prolouskal, než jsem si to přečetl aspoň 30krát, abych to vyslovil aspoň nějak normálně. Sledujte můj zápas v O2 Areně, kupte si pay-per-view, fanděte nebo mě furt hejtujte, to je úplně jedno a tady budu pořád. Čau.